Tohle toto je čistící prostředek na brýle, kde je hlavně doplnění zdarma náš. Takže zákazník, který si tu lahvičku jednou jedinkrát koupí, tak jakmile mu dojde ten prostředek, tak si přijde a my mu tady načepujeme do lahvičky jeho nové. Takže nevyhazují se žádné zbytečné plasty. Dobrý den. Přišli natočit medailonek o vaší optice. Můžeme dál? Samozřejmě. Sice byla bych radši, kdyby se nenatočila žádný medailonek. A to už máte smůlu, protože jsme tady a my se tam rozebereme, jak to budeme potřebovat. Koční optice jsem se dostala úplně náhodou. Já totiž od okamžiku, když jsem šla k zápisu do první třídy, tak jsem chtěla být paní učitelkou. Drželo mě to celou základku, celý gympl, podala jsem si i přihlášku na pajdák. No a potom jsem se jednou probudila a zjistila jsem, že to nechci dělat. Ale že nevím, co chci dělat.